Dobrý den, přináším vám teď lekci flow jogy, která bude zacvičena s míčem, takže pokud máte doma S-bally či overbally, tak si je nachystejte. Využijeme ji pro podporu našeho hlubokého stabilizačního systému a k uvolnění beder. Takže můžeme začít. Posadíme se s rovnou páteří do sukasany, noha před nohou nebo do jakéhokoliv jiného pohodlného sedu. Srovnáme si záda, otlačíme se od našich sedacích kostí za temenem hlavy, dlouhá páteř a pak se uvolníme povrchové svaly. Můžete si zavřít oči a začít pomalinku dýchat. Opřete si jazyk o patro, uvolněte stisk zubů a postupně si zpomalujte váš dech. Dýchejte jemně a nosem a neustále, ale postupně dech zpomalujte, prodlužujte a zjemňujte. Tenhle dech si uchováme po celou lekci. Pojďte s výdechem uvolnit vaše bedra. Uvolněte svaly podél páteře, oblast šíje, krku a obličeje. Uvolněte hrudník, horní břicho. Povolte vaše hýždě, stehna ze zadu a lítka. Vnímejte váš dech a hlídejte si ho. Pojďte se otlačit od vašich sedacích kostí, od vašich zápěstí a vytáhněte vaši páteř za temenem hlavy. Roztáhněte ramena i lopatky do šířky, opřete si hrudník do lopatek, přední spodní žebra stočte dolů k pánvi, anebo se opřete do zadních spodních žeber. Uvolní se vám bedra, zapojí kor a pojďte táhnout kost křižovou k podložce. A zase od sedacích kostí nahoru, ale zachovejte uvolněné povrchové svaly. Vemte míč do pravé ruky, omlouvám se, necvičím zrcadlově, položte si míč na vaše rameno a zatlačte dlaň proti krku. Pak míč trošku podtočte a podeberte si vaši dolní čelist ze spodu. Brada je lehce přikývnuta, ale vy vytlačujete míčem dolní čelist celou hlavou vzhůru ke stropu. A nejdříve vytahujete temeno hlavy ke stropu, jako kdybyste měli magnet na temení a ten se chtěl připnout ke stropu. A pak vytahujte špičku levého ucha vzhůru. Vnímejte, jak se vám odlehčuje celá krční páteř a levá strana se začne protahovat. A možná procítíte odlehčení celé páteře. Prodýchněte. Srovnejte, dejte si míč pod vaší paži a s nádechem od sedacích kostí vytáhněte za vaší paží a vytahujte se za levou paží a za levou sedací kostí a otlačte se od míče a od pravé sedací kosti a zase opora do žeber. Nechceme, aby nám hrudník vyjel nahoru. Stále se opíráme do spodních žeber a hrudníkem do lopatek. Hlídáme si jemný dech. Povolíme a dáme si míč na podložku a kousek dál od těla. Stiskneme ho, aby se nám vytlačil do našich dlaní a my vytvořili klenbu dlaně. S nádechem se odtlačíme od sedacích kostí a vytáhneme se za rukou. Otlačíme se od dlaně. Opíráme se do žeber a dýcháme si. Pak se s nádechem srovnáme, vytočíme se k pravému koleni, položíme levou dlaň na koleno a opřeme do našich spodních žeber. Uvolněná ramena, šíje, krk. Pomalinku jemně dýcháme. A tím, jak se opřeme do žeber, tak se nám uvolňují svaly pod lopatkama. Natáhneme pravou nohu, levé chodidlo se opře o vnitřní stehno a položíme míč na pravé stehno.
Pravá dlaň jde pod rameno. Protože jdem do předklonu, tak máme dlaň trošku vepředu. Jo? Nedáváme dozadu. Opíráme se o palcové malíkové valy. Levá ruka se chytne za naše lítko nebo koleno a od sedacích kostí vytáhneme temeno hlavy dopředu. Ramena od uší, hrudník do lopatek, opíráme se do žeber a stahujeme kost křížovou dolů. A znovu od sedacích kostí vytáhneme temeno dopředu a zase ramena od uší do šířky, lopatky do šířky, hrudník do lopatek, opora do žeber a kost křížovou do země. A pozici si pěkně prodýcháváme. Vnímáme, že tím stáčením spodní žeber pánví si zapojíme hluboké břicho, že se nám uvolňují bedra a díky podpoře míče se nám bedra a přechod hrudník bedra protahuje tato oblast. S nádechem stáhneme kost křížovou do podložky, srovnáme se, rozložíme nohy, přisedneme trošku míč, aby nám takhle nabral stehna a půjdeme do malého předklonu. Takový jemný, vůbec, ale nemusíte jít vůbec dolů. Můžete si zůstat nahoře, pokud nezvládnete jít do předklonu, lehce pokryčte kolena, podložte polštáři. Cílem je tady uvolnit bedra, jíždě a stehna ze zadu. Takže tu jenom chvilku zůstaneme a jemně prodýcháváme. Postupně můžete uvolnit i celé tělo. Ale gro je zadní strana stehen spolu s jížděmi a bedry. Takže pomalý jemný nádech a výdech. S nádechem táhneme kost křížovou do země, ta nás vytáhne nahoru a složíme nohy obráceně. Položíme míč na levé rameno, zatlačíme dlaní proti krku, podtočíme míč, podebereme dolní čelist a vytáhneme temeno vzhůru. A zase hrudník se opírá do lopatek, stáčíme žebra dolů, dýcháme si. A pojďte vytáhnout špičku pravého ucha, pravé elfí ucho ke stropu. Pomáhejte si i levou dlaní, vytahujte, vytlačujte hlavu vzhůru. Zůstávejte v opoře do žeber, hrudník nevytahujeme vzhůru. Povolíme a zase míč pod paží. Stlačíme, od sedacích kostí jdeme nahoru, vytáhneme se za pravou paží a za pravou sedací kostí a od levé paže, od levé sedací kosti se vytahujeme vzhůru. Pustíme rameno dolů, opřeme hrudník do lopatek, opřeme se do žeber. Máme tam jemné tahy a také jemný dech. Povolíme a míč položíme dále od těla a zase zmáčkneme ho, vytvoříme klenbu dlaně. Od míče a od levé sedací kosti se otlačujeme a vytáhneme se za pravou paží a pravou sedací kostí. A znovu si zacouváme do žeber a uvolníme šíji. Pomalinku jemně si dýcháme a protahujeme pravou stranu trupu. S nádechem se pak zvedáme a vytáčíme trup doleva, položíme dlaň na koleno a opřeme se do našich žeber. Lehce dýcháme. Natáhneme levou nohu, položíme míč na stehno, levá dlaň pod rameno, pravá ruka za lítko. Od sedacích kostí se otlačíme za temenem hlavy, ramena stáhneme od uší, hrudník opřeme do lopatek, opřeme se do žeber a táhneme kost křížovou do podložky. Dýcháme si. No, můžeme jít druhé kolo vytažení za temenem, opory do žeber a stažení kostí křížové. Každé další kolo nám pomůže lépe zapojit kor a protáhnout svaly podél páteře. S nádechem se srovnáme. Míč si vložíme mezi kolena a půjdeme do pozice kočky. Dlaně jsou pod rameny a opíráme se vždy o palcové malíkové valy. Takže paže míří kolmo do podložky, vytáhneme temeno dopředu, sedací kostí kost křížovou dozadu, roztáhneme ramena, lopatky do šířky, opřeme hrudník do lopatek, vytahujeme stehna z kyčlí a opíráme do podložky kolena, holeně nárty, od kterých se lehce odtlačujeme.
A tady se můžeme uvolnit, takže několikrát s nádechem vyhrbíme záda a srovnáme páteř. Každý podle svého dechu se vyhrbí a zase srovná. Několikrát pro uvolnění hrudníku. Hlídáme, abychom ramena nezvedali k uším. Můžeme ještě jednou naposled. A znovu se zastavíme, odtlačíme od dlaní, od kolen holení nártu, vytáhneme temeno dopředu, sedací kosti dozadu, opřeme se do žeber a s nádechem odlepíme kolena. Držíme je lehce nad podložkou a můžeme prodýchnout anebo s nádechem nahoru, s výdechem dolů. Povolíme a teď si posuneme míč dopředu, mezi koleny, ale jde dopředu, aby tady vznikl takový napitý klíšťák. Takže dáme kolena na šíři našich kyčlí a tady máme dopředu vytlačený vzduch s nádechem. Táhneme pánev dozadu. Opíráme hrudník do lopatek, opíráme se do žeber. Sedací kosti táhnou zad a my stále se opíráme do žeber, máme uvolněnou šíji a krk. Můžeme se zastavit a jenom vnímáme aktivitu břicha, protažení beder a aktivitu předních stehen, protože tady vnímáme tah stehen z kyčlí směrem ke kolenům. Můžeme si popřed nastavit ještě míč, tak aby byl pro nás příjemně vysoko a pak táhneme pánem dozadu a můžeme se na chvíli uvolnit v pozici dítěte. Ruce překřížíme před tělem anebo si složíme ruce pod čelo a buď do komínku, anebo když máme míč níž, tak můžeme i čelo položit pěkně na naše složené ruce a prodýchat se. Vnímáme, že máme míč pod spodními žebry, takže se nám krásně uvolňuje oblast našich beder a přechod hrudník bedra. Několikrát se nadechněte pod vaše spodní žebra i pod lopatky. A pak už položíme pravou dlaň pod naše rameno, takže nepůjde dozadu ani dopředu, ale hezky pod rameno. Vytvoříme klenbu dlaně, levou ruku vytáhneme a položíme na pravý okraj yoga matky. Rameno jde zase dolů od ucha a do šířky, míče pod našimi žebry, abychom se neprohli v bedrech a nemuseli přetěžovat ani břicho. A táhneme levou sedací kost, takže tu levou půlku pánve táhneme dozadu. Stále se opíráme do žeber a vnímáme protažení levé strany trupu. Hlídáme si šíji, krk, rameno jde od ucha. Prodýcháváme. A pak zatlačíme do pravé dlaně, přetáčíme hrudník doprava, pravé rameno nahoru, levé dolů a přejdeme na malíkovou hranu. A náš hrudník se vytočí doprava, pánev táhneme dozadu, ramena od uší, opíráme se do žeber, odtlačujeme se od malíkové hrany i od dlaně. Pozici prodýcháváme. A pomaličku se vrátíme na střed a natáhneme jednu malíkovou hranu před sebe druhou. Míč na chvilku vsuneme opět mezi kolena. Tak a lokty máme zhruba pod rameny a opřem se malíkovými hranami a našimi předloktími do podložky. Otlačíme se od našich opor, roztáhneme ramena, lopatky a opřeme hrudník do lopatek. Opřeme se do spodních žeber, zatlačíme hrany, malíkové hrany ještě více do podložky a roztahujeme podložku. Vnímáme aktivitu svalů kolem lopatek. Vytahujeme stehna z kyčlí ven, otlačujeme se od kolen holení nártu a vnímáme aktivitu břicha. Kdo má větší sílu, může i odlepit trošku kolena. Stále jemně dýcháme, nikdy nezadržujeme dech. Pomalinku povolíme a zase povysuneme míč, táhneme pánem dozadu, opřeme se do žeber, ramena od uší a pojďte si nechat teď překřížené ruce před tělem, stahujte ramena od uší, lopatky i ramena do šířky, lokty také do šířky a vnímejte protažení svalů pod vašima lopatkama. Prodýchněte. Levá dlaň pod rameno, pravá ruka na levý okraj yoga matky. A zase rameno od ucha do šířky, lopatky do šířky, hrudník do lopatek a táhneme pravou sedací kost dozadu.
Opíráme se do našich zadních spodních žeber, tady zapřeme, tady do té oblasti se opřem, tak aby se nám přední žebra stočila k pánvi a nám se protáhla bedra a uvolnila bedra a také aktivovalo břicho. Zatlačíme do levé dlaně a rotujeme doleva. Přecházíme na malíkovou hranu. Jo, a tlačíme tak, kolik zvládne naše tělo, dýcháme si. Pánev stále táhneme zad, opíráme se do žeber. Vrátíme se na střed, přejdeme do pozice kočky, míč suneme zpátky mezi kolena, opřeme se do pološpiček, ramena oduší, hrudník opřeme do lopatek, opřeme se do žeber a zatlačíme paty do podložky. Necháme se vynést do pozice střížky a tady se odtlačujeme od našich palcových malíkových valů, couváme hrudníkem do lopatek, opíráme se do žeber a vysouváme pánev šikmou vzhůru, ale stále si hlídáme oporu do žeber. Stále si hlídáme široké lopatky a vyplňujeme prostor mezi lopatkama. Táhneme paty vzad, povolíme naše lítka i kolena a pak pomaličku necháme paty samovolně klesat dolů. Dýcháme si, pomalý jemný nádech, výdech. Stále se odtlačujeme od palcových malíkových valů, opíráme do žeber. Nádech, s výdechem cupitáme rukama k nohám, položíme si míč na stehna a uvolníme se v hlubokém předklonu. Dýcháme si. Můžeme pokrčit kolena, úplně celý trup uvolnit. S nádechem zatlačíme paty do podložky, tah kosti křížové mezi naše paty nás pomaličku vynáší nahoru. S nádechem se srovnáme, otlačíme se od 3 bodů na našich chodidel, což je vnější strana pat a malíkové a palcové klouby. No, tady v té oblasti. A my se otlačíme od těchto 3 bodů, od míče, ten míč tlačíme do podbřišku nebo do stehen a odtlačujeme se vzhůru. Roztahujeme ramena a lopatky do šířky a hrudníkem se opíráme do lopatek. Opíráme se do zadních spodních žeber. To znamená, že ta přední spodní se stáčí jemně k pánvi. Uvolněné hýždě, uvolněná stehna, jemně táhneme kost křižovou za patama. Ale nemáme pokrčená kolena, nohy jsou natažené, ale kolena jsou měkká. Zkuste se odtlačovat od chodidel, prodlužovat vaše dolní končetiny. Prodlužujte vaši páteř za temenem hlavy. Pomaličku jemně dýchejte. Střih. Tak. Stojíme s dlouhou páteří, s uvolněnými povrchovými svaly a pojďme s nádechem pomaličku přes upažení do vzpažení. Opíráme se stále do žeber, takže hrudník nevýjíždí nahoru. S výdechem vytáhneme stehno z kyčle ven, koleno jde dopředu a vzhůru a my táhneme míč proti kolenům, opřeme a vytváříme protitlak koleno a míč a stále vytahujeme stehno dopředu. S nádechem zvedáme levou paží, koleno povysuneme dopředu a půl kruhem a stále máme tak stehna z kyčle ven. Pomaličku zašlapujeme za pravý zadní okraj jugamatky. Tady by měl být výdech, opřeme si dlaň do míče a s nádechem se odtlačíme od našich chodidel a jdeme do vytaženého úklonu, ale šíje, krk jsou uvolněné, takže ramena jsou dole, hrudník se opírá do lopatek, my se opíráme do žeber. Můžeme prodýchnout pro začátek. A pomalinku s výdechem se srovnáváme pánev, držíme vytočenou dopředu od pasu nahoru, otáčíme trup doprava a pouštíme paži dolů. S nádechem našlápneme pravou nohou vedle levé a jdeme do pozice židle, utkatasany. Sedáme na židličku, táhneme kost křižovou šikmou dozadu, vytahujeme stehna z kyčlí ven, stáčíme žebra k pánvi. Opíráme se do žeber hrudníkem do lopatek. Nádechneme se a s výdechem položíme míč na stehna.
Táhneme temeno k nártům. Odpad sedací kosti se vytahují ke stropu. Dlouhá páteř. Malinko přenášíme váhu dopředu a sedací kosti vytahujeme vzhůru ke stropu a hlavu, temeno hlavy vytahujeme k nártům. S nádechem táhneme pánev dozadu, položíme dlaně na míč a od míče vytlačíme, protáhneme celé tělo nebo od pasu nahoru trup za temenem hlavy. Pánev stáhneme zase dozadu a zase couváme do našich spodních žeber. Suneme míč mezi kolena, s výdechem pokládáme dlaně a cupitáme rukama do pozice střížky. Zase jsme na palcových malíkových valech, ramena oduší, hrudník do lopatek. Roztáhneme ramena, lopatky, opřem ten hrudník do lopatek, vysuneme pánev šikmo vzhůru a táhneme paty dozadu. Pořád se opíráme do spodních žeber, abychom se nezavěsili do beder, máme ramena daleko od uší, naše paty klesají dolů. My si dýcháme a lítka kolena jsou měkká. S nádechem pomaličku táhneme kolena k podložce, jdeme pomalinku dolů. S výdechem jedna dlaň, druhá dlaň, ramena na hřbety rukou a s nádechem si klesáme. Musíme mít tady úplně uvolněná stehna, jíždě a bedra. Kost křižovou táhneme dozadu a tady ta oblast je celá uvolněná. Lokty míří k naší pánvi. Máme roztažené ramena i lopatky, hrudník se opírá do lopatek, lopatky stále táhneme od sebe, opíráme se do žeber, scházíme dolů. Kdybychom to nezvládli, můžeme jít přes předlokti. Jo? Každopádně vždycky odsuneme pánev dozadu. Dlaně položíme pod naše ramena. S nádechem táhneme kost křižovou dozadu, stehna, hýště bedra jsou volná a temeno hlavy vytahujeme dopředu, hlava je těsně nad zemí. Nadechneme se a s výdechem se otlačíme od dlaní anebo od předloktí. Důležité je vždy táhnout pánev vzad, opírat se do žeber a pánev jde dozadu. Opůra do žeber, zase protáhneme se ramena od uší a s nádechem přes kočku do pozice střížky. Ramena od uší, hrudník do lopatek. Vysouváme pánev vzhůru, táhneme paty dozadu, povolíme lítka, kolena, paty necháme klesat dolů, hlídáme si ramena, ta jsou daleko od uší, jsou široká, lopatky táhneme od sebe, hrudník opíráme do lopatek, zase se opřem do žeber a pánev může ještě výš. Nádech, s výdechem cupitáme, míč na stehna a uvolníme se v předklonu. S nádechem zatlačíme paty do podložky, tah kostí křížové mezi naše paty nás postupně vynese vzhůru, protože se nám zapojí břicho. Pojďme zase stoupnout na šíři našich kyčelních kloubů, odtlačíme se od 3 bodů za temenem hlavy, roztáhneme ramena, lopatky, opřem hrudník do lopatek, opřem se do zadních žeber, táhneme kost křížovou dolů, máme uvolněná stehna, hýždě a bedra a přesto dlouhé končetiny i dlouhou páteř. S nádechem přes upažení do spažení. Ramena stahujeme od uší, hrudník opíráme do lopatek. S výdechem vytáhneme stehno dopředu, koleno zvedáme, míč jde na koleno, opíráme se do žeber, ramena hlídáme nad pánví, nezakláníme se. S nádechem pravá paže, koleno povysuneme půlkruh a s výdechem zašlápneme za levý zadní okraj gamatky. Obě špičky míří dopředu. S nádechem se vytáhneme do úklonu, opíráme se do žeber. Můžeme prodýchnout, vnímáme páteř a pak se s výdechem srovnáme a zrovna otáčíme trup doleva a pouštíme paží. Pánev stále míří dopředu. S nádechem našlápneme do Utkatasany, opora do žeber, tah kosti křížové, šikmo dozadu. S výdechem míč na stehna a temeno táhneme k nártům, odpad sedací kosti dolů ke stropu a váha malinko dopředu. Kolena jsou měkká. S nádechem se srovnáváme do rovného předklonu, pánev táhneme dozadu, temeno dopředu a opřem se do žeber. S výdechem míč mezi kolena, dlaně na podložku, cupitáme do střížky, ramena od uší. S nádechem táhneme kolena k podložce, opora do žeber, cestu brzdí. S výdechem jde jedna dlaň, druhá dopředu, ramena na hřbety rukou, povolíme stehna, hýždě bedra a s nádechem lokty jdou k pánvi. Jsme opřeni do našich žeber a jdeme pomaličku dolů. S výdechem odsunem pánev. S nádechem táhneme kost křižovou vzad a temeno dopředu. Opíráme se tu do žeber. S výdechem se otlačíme od dlaní a pánev táhneme vzad. Zase opora do žeber, vydechneme si.
A s nádechem jdem pomalinku přes kočku do pozice střížky. Takže zatlačíme paty do podložky a vyneseme se nahoru. Otlačte se od palcových malíkových valů, stáhněte ramena od uší, roztáhněte ramena, lopatky, opřete se do žeber, táhněte paty dozadu, sedací kostí vzhůru a pojďte pouštět paty pomaličku na podložku. Kdo je má na zemi, může táhnout paty vzad a jakoby stojačet pod chodidlo. Kolena jsou měkká. Nádech, s výdechem cupitáme, míč na stehna, uvolníme se v předklonu a s nádechem zatlačíme paty do podložky a tah kostí křižové mezi paty nás vynese nahoru. A srovnáme se zase od 3 bodů za temenem hlavy. Roztáhneme ramena, lopatky, opřeme hrudník do lopatek, opřeme se do žeber. Povolíme povrchové svaly, ale máme dlouhé končetiny i dlouhý trup. S nádechem pravá přes upažení do spažení. Opora do žeber s výdechem tak stehensky, čili zvedáme koleno proti tlak. Nádech paživý, táhneme koleno půlkruh. S výdechem zašlápneme za zadní okraj gamatky. A s nádechem se vytáhneme vzhůru. Opora do žeber. S výdechem se srovnáváme, pánev míří dopředu, od pasu nahoru otáčíme trup doprava, pouštíme paži. S nádechem Utkatasana, opora do žeber. S výdechem míč na stehna táhneme temeno k nártu, odpad sedací kostí ke stropu, dlouhá páteř. S nádechem dlouhý rovný předklon, opora do žeber. S výdechem míč mezi kolena, dlaně na podložku a cupitáme do střížky, ramena od uší. S nádechem krčíme kolena, táhneme k podložce, opíráme se do žeber. S výdechem jedna dlaň, druhá ramena nad hřbety rukou, povolíme stehna, hýště bedra a s nádechem klesáme dolů. S výdechem odsuneme pánev a s nádechem natáhneme pravou paži před sebe, překulíme se na pravý bok, hlavu vytáhneme dopředu, paty kost křižovou dozadu, paty jsou raději před pánví než za, abychom se neprohýbali. A i tady se opíráme do našich žeber. Nádech a s výdechem jdeme na břicho, pravá dlaň pod rameno. S nádechem táhneme kost křižovou dozadu, temeno dopředu. S výdechem se otlačíme a táhneme pánem dozadu, opřeme se do žeber, ramena od uší. S nádechem přes kočku do pozice střížky. Ramena od uší, hrudník do lopatek, opora do žeber. Vysouváme pánev šikmo vzhůru a hlídáme si oporu do žeber. Hlídáme si stočená žebra k pánvi. Táhneme paty dozadu, hlídka měkká, ale můžeme je táhnout do podložky a pod naše chodidla. Hlídáme si šíj, krk, zůstávají uvolněné, dýcháme si. Nádech a s výdechem cupitáme. Míč na stehna, uvolníme se v předklonu. S nádechem zatlačíme paty do podložky a tah kostí křižové nás vynese vzhůru. A pojďte se prodloužit za vaším temenem, temeno ke stropu. Povolte povrchové svaly. S nádechem přes upažení do spažení. S výdechem míč na koleno tak stehnensky, čili opora do žeber. S nádechem pravou paži vytáhneme koleno, povysuneme půlkruh a s výdechem zašlápneme za levý zadní okraj gamatky. Nádech se vytáhneme do úklonu, opora do žeber. S výdechem se srovnáváme, od pasu otačíme trup doleva, pouštíme paži. S nádechem Utkatasana, opora do žeber, jo? Žebra se stáčí dolů, tah. S výdechem míč na stehna, temeno k nártům. Odpad sedací kostí ke srpu, váha malinko dopředu. S nádechem dlouhý rovný předklon, opora do žeber. S výdechem míč mezi kolena, dlaně na podložku a cupitáme do střížky, ramena od uší. S nádechem táhneme kolena k podložce, opora do žeber, se sto brzdí. S výdechem jedna dlaň, druhá ramena na hřbety rukou. S nádechem klesáme dolů a s výdechem odsouváme pánev. S nádechem vytáhneme levou paži před sebe, rameno od ucha. Vytočíme se na levý bok, temeno jde dopředu, paty kost křižová dozadu, opíráme se do žeber. Nadechneme a s výdechem jdeme zpátky na břicho, dlaň pod rameno. A zase s nádechem kost křižová dozadu, temeno dopředu. A s výdechem se otlačíme, táhneme pánev dozadu
A můžete na chvilinku odpočinout v pozici dítěte. Povolte chvilinku, prodýchejte. Tak a s nádechem se zvedáme do pozice kočky. Přicházíme znovu do pozice střížky, takže zatlačíme paty do podložky. Tak, ramena oduší do šířky lopatky, do šířky hrudník do lopatek. Vysouváme pánev šikmo vzhůru, současně se opíráme do žeber, táhneme paty dozadu a povolíme naše lítka a kolena. Dýcháme si. A pojďte s nádechem táhnout kolena k podložce. Opora do žeber se stu brzdí. Nepůjdeme úplně dolů, jenom vypustíme míč a vracíme se zpět. Tak, položíme levé chodidlo na podložku, pokrčíme pravé koleno a vytočíme koleno doprava a pak ho vytočíme až ke stropu i z pánvy a díváme se do levého podpaží. Ramena oduší, hrudník do lopatek, špička levé nohy míří dopředu. Zkuste zapíchnout to koleno do vašeho stropu. Vytáhněte pravé stehno z kyčle ven. Nádech a s výdechem máme dlouhý krok a našlápneme pravou nohou dopředu. Míč půjde pod koleno, zapíchneme koleno do jeho středu. Obě dlaně jsou pod rameny, nejsou z vnější strany. Zase na palcových malíkových valech a sjedeme si kolenem za vrchol míče. Vnímáme, že když máme míč pod naším stehnem a můžete mít koleno na vrchu, odlepenou od podložky, anebo můžete koleno položit až na podložku, tak vnímejte, jak vám míč pomáhá protahovat stehno a třísla, jo? Bedro, kyčlo, stehení. Pravou dlaň položíme na pravé stehno, kdo chce. Odtlačíme se, zacouváme do našich žeber, koleno míří dopředu a my rotujeme doprava. Prodýchneme. Pokročilý, kdo má pevné břicho, může zamotat ruku, ale není nutnosti. Vracíme se zpět, opřeme pološpičku, vytáhneme míč, položíme koleno a míč na druhé koleno. Nárt může jít zpátky na podložku. Pravou ruku zapažíme, máme vnitřní rotaci, takhle se správně táhnou i kufry a pojďme přetočit míč za naše koleno. Zacouváme tady dozadu do žeber, táhneme kost křižovou dolů, tak stehna z kyčle ven, tak stehna z kyčle ven. Rotujeme pomaličku doprava a podíváme se na ty naše kufry. Rameno se stahuje od ucha, dýcháme, vnímáme zapojení břicha. Koleno táhneme dopředu, ruku dozadu, opíráme se do žeber. S nádechem vytočíme dlaň vzhůru a přetáčíme ruku dopředu. Opřeme se vzadu o pološpičku, otlačíme se od obou chodidel, váha zůstává nad zadní nohou a my jdeme s nádechem nahoru. Stále se opíráme do žeber a maká přední strana stehna na levé noze, na zadní noze, ne na té přední. Samozřejmě pokud máte potíže s koleny, upravte si to. Půjdeme jednou dolů, takže koleno táhne dolů. Pánev nechce, ale koleno táhne. Cítíme tu velký tah, který jde přes tříslo až do břicha, takže se nám aktivuje kor a teprve, až je ten tah dostatečný, teprve potom klesáme. Takže impuls nedělá pánev, ale naše koleno. Koleno se dotkne země a my můžeme zpátky nahoru a stále jsme vzadu. Já vím, že to bolí, prodýcháváme to a přeneseme váhu na pravou nohu a chytíme si pravý nárt z vnitřní nebo z vnější strany. Každý, co zvládne. Míč opřem do stehna, je to naše opora. Koleno táhneme dolů k podložce a od pravého chodidla se vytahujeme za temenem hlavy. Ramena od uší, hrudník se opřed do lopatek, opíráme se do žeber. A zase prodýcháváme. Můžeme tlačit jemně nárt do dlaně a dlaň proti nártu, koleno stále dolů. Protahujeme přední stranu stehna, kterou jsme předtím posilovali. Zašlápneme levou nohou dozadu
Jsme ve dvou koleničkách na šířku našich kyčlí zhruba. Pravé chodidlo míří dopředu, levé mírně vytočíme. Vytáhneme pravé stehno z kyčle ven, je tu veliký tah. A levá pata se zapichuje do země, levé koleno je měkké, a levá pata se zapichuje do země, a jako kdybychom ji chtěli stočit pod chodidlo. Tady se nám opět zaktivuje stehno, vnímáme, jak se nám to řetězí přes tříslo do podbřišku, vnímáme zapojení hlubokého břicha, spodní žebra jdou k pánvi, takže my se do těch zadních žeber opíráme. Pořád máme tah dopředu, tah dozadu, váha rozložená mezi obě chodidla a zvedáme paže vzhůru, nemusíme úplně nahoru, couvneme si do žeber a pojďte od těch chodidel vyrůst hůru. Vlastně si odlehčíte celé tělo a zapojí se vám hluboký stabilizační systém. Dýchejte si u toho pomaličku a zase jemně. Nefuníme ani nezadržujeme dech. Přeneseme váhu na pravou nohu a půjdeme do vrkšasany, pozice stromu. Můžeme si opřít pološpičku a dát patu nad kotník. Můžeme si opřít chodidlo o lítko. Nikdy ne o koleno, můžeme jít až na vnitřní stehno, záleží, jak komu kloužou leginy. Tak já zůstanu ve střední poloze a dneska si položíme míč na levé stehno a pojďme se od toho míče odlehčit náš trup a vytáhneme se za temenem hlavy. Jako zlehka se od míče odtlačíme a odlehčíme náš trup, prodloužíme páteř, opíráme se do žeber. A pak další moment je, když my se otlačíme od našeho chodidla, tak se naše kyčel stočí dolů a nám se to zase zřetězí do břicha a máme tu krásně zapojené břicho. Dýcháme si a pak zašlápneme levou nohou za patu. Takže jsme v jedné linii, pata míří do klenby nohy. Opět máme tah stehna z kyčle ven za kolenem. Zadní špička je zavřena, opřeme si míč o zadní stehno, o levé stehno a s nádechem se vytáhneme do úklonu. Jo, a pojďte se vytáhnout za vaší pravou paží, ale rameno nechte dole. Vytáhněte se za pravým stehnem, jo, to stehno jde za kolenem. Otlačte se od míče, můžete se tlačit i takhle z vrchu od míče a od levého chodidla. Opřete se do žeber a vnímejte, jak se vám odlehčila celá páteř. Aktivujete celý hluboký stabilizační systém a přesto jsou bedra uvolněná a pracují hluboké svaly. Dýcháme, můžeme to vyzkoušet i ještě v rovnovážné poloze, nastavíme dlaň, přeneseme váhu na pravé chodidlo, pojďte odlepovat levou nohu, zůstaňte vytočení do strany nebo se podívejte na dlaň, ale zkuste mít pánev vytočenou do strany. I tady se opřete do žeber, otlačujte se od chodidla. Zašlápneme zpátky a vytočíme špičky 45 stupňů. S nádechem táhneme kost křižovou do země, opíráme se do žeber a jdeme pomaličku do plie. Kolena míří na naše druhé prstce, jo? Takže nad ukazovačky. Opíráme se do žeber, to znamená, že hrudník nevyjíždí nahoru, my jdeme pomaličku dolů. Otlačte se od chodidel a zaberte před nimi stehny a pojďte pomalinku nahoru. Takže hýždě a zadní strana stehn je uvolněna. A zase nádech a výdech. Tak stačí nám 2, zavřeme špičku, vytočíme zase pravou dopředu, upažíme, míč máme v přední ruce. Opřeme se do našich žeber, jo? Nechceme vyjíždět tím hrudníkem dopředu, opřeme se hrudníkem do lopatek, opřeme se do žeber a jdeme dopředu za míčem. Přední koleno je natažené, ale měkké, jo? Nezamykáme a ani nekrčíme. Položíme míč na stehno, odtlačíme se od míče naším předloktím a vytahujeme celou páteř za temenem hlavy a zase jde hrudník dozadu do lopatek, žebra stáčíme k pánvi. Ruka je v upažení a my couváme do žeber, otlačíme se od míče, můžeme i tím míčem jít malinko dopředu a pak rotujeme hrudníkem doleva a vzhůru. Jo? Můžeme se stále otlačovat od míče, ten nám pomáhá. Upíráme se do žeber, prodýcháváme, cítíme zapojené břicho. Šikmé břišní svaly a rotátory. A s nádechem jdeme pomaličku dopředu.
Nazvedneme levou nohu a vytočíme obě špičky vpřed, stojíme ve dvou kolejničkách, takže na šířku naší pánve. Tak akorát od sebe máme nohy, ne moc, ne málo, abyste se cítili pohodlně, abyste vnímali svoje opory a položte si míč na přední stehno nebo do oblasti třísel a pojďme pomalinku do předklonu. Pánev táhneme dozadu, kolena jsou měkká či i pokrčená, mohou být a my klesáme hrudníkem dolů. Ruce můžou sedět po lítku, zůstat na lítku, na kotníku či opřete konečky prstů a táhneme pánev dozadu, temeno hlavy táhneme k nártu. Takže máme dlouhou páteř, čelo, jako kdybychom chtěli stahovat pod koleno a díváme se pod míč. Ramena od uší a zase hrudník opíráme do lopatek. Opíráme se do žeber, táhneme pánev dozadu a temeno dopředu a cítíme, že se břicho se nám krásně zapojilo. Cítíme tam takové to stažení a naší páteř prodlouženou. Dýcháme, protahujeme svaly podél naší páteře, aktivujeme zase kor. S nádechem se srovnáváme a položíme naši pravou dlaň zprava na míč. Levá ruka zůstává pod ramenem, či se můžete chytit za vnější pravý kotník, a nebo můžete levou ruku táhnout vpravo od vaší yoga matky. Couvejte do žeber, táhněte pánem dozadu a otlačujte se od toho pravého chodidla. A pojďte s nádechem rotovat hrudníkem doprava. Vaše levé rameno jde dolů. Ještě to ukážu z druhé strany. Takže vaše levé rameno jde dolů, pravé jde nahoru. A pořád se otlačujeme od pravého chodidla a couváme do žeber. Cítíme, jak se nám tu krásně zapojuje břicho. Někdo si zůstane stále s rukou na míči. Kdo má dostatečně pevný kor, může si omotat ruku kolem beder. Jsou tu možnosti. Tak a držíme, dýcháme. A kdo chce jít kousek dál, tak přinese váhu na pravou nohu a pomaličku odlepuje chodidlo. Prodýcháváme, zůstáváme v rotaci. Kdybychom padali, klidně položíme ruku pod rameno a pak už nohu zašlápneme, míč vsuneme pod koleno a zase zapíchneme koleno do míče, dlaně dáme pod ramena a sjedeme tím kolenem za vrcholek míče. No, zase protáhneme pěkně bedro, kyčlo, stehní sval, uvolníme bedra vlastně. Přední stranu stehen, kdo chce, může sejít kousek níž, jenom neutíkáme kolenem do strany. A pak sedeme až za míč. Tak, pravou ruku dáme zprava a pravé koleno zůstává pokrčené, zapíchneme patu a táhneme sedací kosti dozadu, obzvláště tu pravou. Táhneme zad, hrudník jde do lopatek, stáčíme žebra a pěkně protáhneme zadní stranu stehna od jeho počátku a lítko. Prodýcháváme. Když máme koleno pokrčené, tak se protáhnou i ty hluboké vrstvy. Povolíme a přijdeme si pomaličku do pozice holubice. Takže koleno jde pod rameno či malinko víc do strany. Pravé chodidlo, ukážu zase z druhé strany, je vlevo mimo naší pánev a míč si vsuneme pod naše spodní žebra. Ruce složíme pod hlavu. Tak, nechceme padat ani doprava, ani doleva. Hezky srovnáme obě esička stejně vysoko. Couváme nohou dozadu a ruce buď do komínku, položíme čelo, nebo si položíme čelo na naše složené ruce. Zkuste chviličku vydržet, prodýchávat, komu ta pozice není příjemná, může se vrátit do pozice dítěte, či si lehnout na bok do klubička a chvilinku odpočívat. Prodýcháváme. A pak pomalinku padáme na pravý bok, natáhneme pravou ruku a padáme si na pravý bok. Přisuneme ruku, sesedneme a levé koleno přisuneme k chodidlu. Položíme míč něco mezi koleno a naše lítko, tak aby to bylo příjemné. Můžeme ještě tak jako podebrat naše ňadra. Ať je nestlačujeme a tady se uvolníme, hrudník obtéká.
míč, takže se nám uvolňují svaly mezi lopatkama. Pánev klesá dozadu, tak se uvolňují naše bedra. Dýcháme si, vnímáme protažení pravé hýždě a pravého stehna z vnější strany. Prodýcháváme. S nádechem zatáhneme kost křižovou do podložky, natáhneme levou nohu, přicvakneme míč a sedíme rovně v pozici, budeme do pozice Janu Širšásány. Jo? Takže se srovnáme, ten míč je tady scvaknutý, není na zemi, je scvaknutý nahoře, tak aby nám ten vzduch byl vytlačen nahoru, jak napité kliště, jo? Aby nám ten míč mohl tlačit do podbřišku. Takže levou dlaň pokládáme pod naše rameno a pravou ruku natáhneme před sebe a dáme ji za levou nohu. Takže buď za koleno či lítko, každý kam dosáhne. Otlačíme se od našich sedacích kostí a vytáhneme za temenem hlavy. Temeno jde dopředu, tyl se zvedá ke stropu, brada je přikývnutá, hrudník opíráme do našich lopatek, stáčíme žebra k pánvi, takže se opíráme do našich zadních žeber a kost křižovou táhneme do podložky. A znovu od sedacích kostí dopředu vnímáme, jak to břicho dělá zase. Krásně se nám aktivuje a my couváme do žeber. Stahujeme kost křižovou do země, vnímáme tah podél celé páteře, ale díky tomu, že vlastně jdeme přes míč, tak vnímáme protažení spodní části beder. Stále dýcháme. Rameno tady od ucha, šije, krk uvolněná. Hlídáme si, aby nám brada nepadala. S nádechem zatáhneme kost křižovou do podložky, zvedáme se nahoru a přehodíme si nohu přes nohu. Tady si dáme takovou malou zarážku. Chytíme se za koleno, otlačíme od sedacích kostí za temenem hlavy, hrudník jde do lopatek, opřeme se do žeber a pomaličku rotujeme trupem doprava. Dýcháme si. Koleno se tlačí do našeho lokte. Nám to protahuje i svaly mezi páteří a levou lopatkou. Musíme sedět naprosto vzpřímeně, být opření do žeber, aby nás otáčelo naše břicho. Bedra se uvolnila a my je mohli takhle jemně protahovat. Výborně, povolíme, jdeme na střed, natáhneme nohu, míč položíme na stehna a pojďme si dát ruce pod naše lítka či kolena. Od sedacích kostí se otlačíme, ramena stahujeme od uší a vytahujeme se dopředu. Jo? Vytahujeme se za temenem, opíráme se do žeber a táhneme kost křižovou do země. A znovu od sedacích kostí za temenem, tyl jde ke stropu, hrudník do lopatek, opora do žeber, kost křižová do země. Prodýcháváme. S nádechem se srovnáme a přijdeme na chviličku do pozice dítěte. Uvolníme v předklonu. Tak, výborně, můžeme jít dál. Opět vsuneme míč mezi kolena, opřem pološpičky, zatlačíme paty do podložky, vyneseme se do střížky, jsme na palcových malíkových valech, ramena od uší, hrudník do lopatek. Táhneme paty dozadu a necháme je klesat. Jo, páne, vysouváme vzhůru. Lítka jsou uvolněna. S nádechem táhneme kolena k podložce, trošku tu zrychlíme ten sestup. A pustíme míč. Přejdeme na pravé chodidlo, pokrčíme levé koleno, vytočíme koleno do strany a vzhůru. Opíráme se do žeber, stahujeme ramena od uší, hrudník do lopatek, koleno chceme zapíchnout do stropu a díváme se do pravého podpaží. Pomaličku jemně dýcháme. A pak stahujeme koleno pod hrudník a našlápneme dlouhý krok. Míč pod pravé koleno. Dlaně malíkové palcové hrany na podložce. Pali. A teď my si jedeme tím kolenem za vrcholek míče.
Protáhneme bedro, kyčlo, stehní. Stále se opíráme do žeber, jo? Nechcem se tady prověsit do beder. Míč nám pomáhá. Levá dlaň na stehno, koleno táhneme dopředu, opřem se do žeber. Rotujeme trup doleva. Můžeme omotat i ruku. Dýcháme si. A povolíme. Super. Tak. Míč si vytáhneme a jdeme do pozice rytíře. Míč je na stehně, opřem nárt, otlačíme se od chodidla, od kolene za temenem hlavy, zase hrudník do lopatek, stáčíme žebra, tak stehna s kyčlevem, tak stehna s kyčlevem, zapažíme, míč jde za koleno. Levou ruku vytahujeme vzhůru a rotujeme pomaličku doleva. Stále se opíráme do žeber, aby nás otáčelo naše břicho. Bedra jsou uvolněná, ramena oduší. Prodýchneme. Točíme dlaň vzhůru. S nádechem se vracíme. Výdech. Opřeme se vzadu o pološpičku. Váhu trupu dáme dozadu. Odlepíme koleno a s nádechem jdeme pomaličku nahoru. Stále se opíráme do žeber a tady máme velký tah. Půjdeme jednou dolů nahoru, takže váhu si hlídáme vzadu. A táhneme koleno. Nejdříve koleno a až nás to koleno pořádně protáhne, ten tah kolenek k podložce, tak teprve potom scházíme, políbíme zem a jdeme pomaličku nahoru. Výborně. Chytíme si nárt, protáhneme přední stranu stehna, když jsme ji teď posilovali. Takže táhneme koleno dolů k podložce, zkusíme nepřednožit. Dláň do nártu, nárt do dlaně. Od chodidla se otlačujeme, levé koleno je měkké, dlouhá páteř. Opora do žeber. Jo, hrudník je v lopatkách opřený, my se opíráme do zadních žeber. To znamená, že přední spodní žebra jsou stočená k naší pánvi. Zašlápneme, půjdeme do Virabhadrásány. Stojíme ve dvou koleničkách. Tak stehna s kyčlem za kolenem. Zapíchneme patu do podložky, chceme jakoby stáčet, zadní koleno je měkké, ale natažené. Hrudník do lopatek, stočíme žebra, zvedáme míč a opíráme se do žeber. A máme tady tahy, tak stehna s kyčlem, tak stehna s kyčlem. Opora do žeber, ramena od uši, nezvedáme nahoru. Ani hrudník nejde dopředu, opíráme se pořád tady dozadu do našich žeber. Prodýchneme. Dlouhá páteř. Pojďme přejít do vrkšásány, takže buď pata nad kotníkem, nebo na lítku, nebo na vnitřním stehně, co vám vyhovuje. Míč položíme na pravé stehno, od toho míče se otlačíme, vytáhneme za rukou, opřeme hrudník do lopatek, opřeme se do žeber a jak se otlačíme od levého chodidla, tak se nám kyčel stočí k patě a nám se krásně zapojí hluboké břicho. Chvíli vydržíme, prodýchneme. Zkuste uvolnit žíže. A zašlápneme pravou nohou za levou. A zase se můžeme srovnat tak, aby nám pata mířila do klenby nohy. A vytáhneme se za naší pravou nohou. Jo? Takže pojďme zatlačit míč do pravého stehna. Odtlačíme se od pravého chodidla, od naší dlaně pravé na míči a vytahujeme se za levou paží a zase levé stehno se vytahuje za kolenem, takže máme protažení celé levé strany trupu. A současně zase jde hrudník do lopatek, stáčíme žebra, abychom nezapojili bedra, nechceme se zavěsit do beder. Uvolněná šije a krk a dýcháme si. Výborně. Přejdeme do rovnovážné pozice, takže přeneseme váhu na levou nohu a pomalinku jdeme do rovnovážné pozice. Opora do žeber i tady. Zašlápneme, půjdeme do plie. 45 stupňů špičky, kolena míří nad naše prsty, ideálně nad ukazováčky, druhé prstce. A pozor, kost křižová táhne dolů, kolena nesmí dovnitř a ani před špičky. Jo?
Tak, pojďme couvat naší pánvi dolů, opíráme se do žeber, uvolňujeme hýždě stehna zezadu, aktivujeme přední stranu stehen a otlačíme se od chodidel a vyjdeme nahoru. Nádech, výdech a ještě jednou. Opora do žeber, nádech, výdech, nádech, výdech. Vytočíme špičku dopředu, tady zase zavřeme špičku. Hrudník do lopatek, stočíme žebra, přední noha natažená, koleno měkké. Upažíme a jdeme za naší nataženou paží, za míčem. Položíme míč na stehno, před loktí. Odtlačíme se od míče, couváme hrudníkem dozadu do lopatek, stáčíme žebra dolů, ramena od uší a pomalinku jedeme tím předloktím dopředu na přední stranu stehna. Rotujeme hrudník doprava a vzhůru. Vnímáme, jak se nám zapojuje břicho. Hlídáme si uvolněná bedra, oporu do žeber. A dýcháme. S nádechem se vyneseme za rukou, vytočíme doleva, nadlehčíme pravou nohu a obě špičky srovnáme na šíři kyčlí a míří dopředu. Tak, míč na levé stehno, pánev táhneme dozadu, kolena jsou měkká či pokrčená, temeno hlavy dopředu a scházíme pomaličku dolů do pozice pyramidy. Můžeme si držet lýtko, nebo si položíme konečky prstů a táhneme tu pánev dozadu, jak kdyby nás někdo chytil a tahal. Temeno opět táhneme za nártem kolem míče pod spodními žebry a my stáčíme naše čelo pod koleno, koukáme pod míč a zase jsou tam oba dva tahy. Tah pánve dozadu, temene k nártu a celá naše páteř se krásně protahuje a my si pozici jemně prodýcháváme. S nádechem se srovnáváme, pánev jde zase dozadu, ramena se zvedají výš a my si dáme ruku z levé strany, já se vytočím opět k vám, ať to vidíte, takže z levé strany na míč, pravá je buď pod ramenem, nebo na vnějším kotníku, a nebo jde úplně doleva od podložky a nechceme jít do úklonu, ale pravé rameno táhneme dolů a levé rameno nahoru. Hrudník je v lopatkách a my se otlačujeme od míče a rotujeme doleva. Couváme do žeber, táhneme kost křižovou dozadu a od levého chodidla se otlačujeme. Tak a můžeme přenést pomaličku na levou nohu, kdo bude chtít, není to povinné samozřejmě. A zkoušíme odlepit pravou nohu. Pokud by vám to nešlo, jenom na noze, můžete si klidně položit pravou ruku na zem. Jo? Zašlápneme, míč pod koleno a sjedeme pěkně za kopeček. Prodýchneme, můžeme sejít klidně i trošku níž, opíráme se do žeber a můžeme sedět úplně za míč, levá ruka jde doleva, pata zapíchlá, koleno pokrčené, hrudník do lopatek, stáčíme žebra k pánvi a táhneme obě sedací kosti dozadu, kost křižovou dozadu táhneme. Vnímáme protažení beder, a levého stehna zezadu a lítka. Prodýcháváme. Povolíme, půjdeme do pozice holubice, takže se posuneme trošku dopředu. Koleno pod rameno, levé koleno pod levé rameno nebo mírně doleva. Chodidlo je vpravo. Neleháme na chodidlo, míč si dáme pod spodní žebra. Tak a leháme dolů. Couváme pánvi dozadu, pravá noha couvá dozadu a zase se vypodložte, tak jak potřebujete. Můžete si třeba poštářkem vypodložit pánev, anebo tuto pozici můžete úplně vynechat. Tady uvolňujete, protahujete hýždě, vnější stranu stehen a také byste měli mít obě SI skloubení, obě sička stejně vysoko. Pomalinku dýcháme. Tak levou ruku natáhneme doprava a
táhneme naši levou sedací kost doleva a dozadu, kost křížovou také, a protahujeme si pěkně bedra, kříže, jíždě a stehna a můžeme úplně sejít na levou půlku a přisuneme koleno k chodidlu. Míč položíme něco mezi kolenem a lítkem a přehodíme hrudník přes míč. Uvolníme se tady, uvolníme hrudník, uvolníme i krční páteř, bradu můžete odložit na míč, pánev klesá dozadu, takže se uvolňují i bedra a protože máte zatíženo levé stehno, protahujete jíždí levou i vnější stranu levého stehna. Ve všech pozicích pomaličku a jemně dýcháme. Snažte se tady co nejvíce uvolnit. S nádechem pak táhneme kost křížovou k podložce, pravou nohu natáhneme před sebe. Tak a míč zase nebude úplně na zemi, bude trošku výš a my ho scvakneme naším lítkem a našimi stehny tak, aby ten vzduch byl vytlačen vzhůru. Nám tady vznikl takový napitý klíšťák a ten míč nás tlačí do podbřišku, když půjdeme do předklonu. Jo? Chodidlo se opírá o vnitřní stehno. Pravá dlaň pod rameno, levá ruka za lítko, od sedacích kostí se vytáhneme za temenem. Jdeme dopředu, ramena od uší, hrudník do lopatek, opíráme se do žeber a táhneme kost křížovou do země. Jo, a tyl se zvedá ke stropu, brada je přikývnutá, nechceme tady padat dolů, lamat si krky. Takže temeno jde dopředu, celá pátr se natahuje a my zacouváme do těch žeber, ať se uvolní bedra a stáhneme kost křížovou do země a krásně se vám tady uvolní celá ta oblast beder. A cítíte, že i břicho se zapojuje. Pojďte si s tou pozicí trošku hrát. Nechte uvolněné šíje a krky. S nádechem tak kostí křížové nás vynese nahoru. A my si dáme levou nohu přes pravou. A trošku si dáme takovou zarážku. Ten míč jako zarážka, ale nesmí jít pod sedací kost. Jenom nás hezky srovná. Obě sedací kosti jsou na zemi, levá ruka jde za pánev, pravou rukou si uchopíme koleno. Otlačíme se od sedacích kostí za temenem hlavy, opíráme hrudník do lopatek, opíráme se do žeber a pomalinku otáčíme trup doleva. Dýcháme si. Vnímejte, jak tu máte aktivní břicho a jak máte uvolněná bedra. Jo, nechceme padat ale dozadu, ani do strany, ani se hrbit. Důležité je to odtlačování od sedacích kostí, opora do žeber, aby bedra byla volná a břicho se mohlo zapojit. Protáhnete i svaly mezi pravou lopatkou a páteří. Povolíme, roznožíme obě nohy a zase si pěkně přisedneme míč. Teď bychom se měli cítit tady v té pozici volně, měli by se cítit, že máte volnější hýždě, stehna i bedra a možná vás to tělo pustí i níž, ale to není cílem, cílem je se zase uvolnit. Uvolnit naše bedra, hýždě, stehna ze zadu, protože když ty svaly uvolníme, tak se mohou krásně natahovat. Stažené svaly se nenatáhnou. Pomaličku jemně dýchejte a dovolte vašemu dechu, aby vás uvolňoval, abyste mohli klesat níž, ale ne za každou cenu. Žádné houpání, švihání, pérování. Ne, je tam jenom hluboký relax v protahovaných svalových skupinách. S nádechem táhneme kost křížovou do podložky, srovnáme se. Pojďte si sunout míč mezi kolena. Dlaně za záda, prsty k hýždím, hrudník do lopatek stáčíme, žebra, lokty táhneme dozadu.
A s nádechem necháme vyběhnout kolena dopředu. Oni nás vynesou a my se odtlačujeme od dlaní chodidel. Opíráme se do žeber, snažíme se mít uvolněné hýždě i stehna zezadu a necháme jenom kolena táhnout vpřed. Ramena od uší. Pomalinku klesáme dolů. Naše pánev jde mezi naše ruce, anebo nemusí, stačí, když necháme vepředu. Myš položíme za naše bedra a teď pomaličku couváme našimi spodními žebry do míče. Dýcháme si a můžeme těmi spodními žebry do míče zatlačit. Stále ale dýcháme a vnímáme, jak tím stlačením se zapojuje břicho. Tady vlastně ta přední žebra jsou stočená k pánvi. S nádechem se vyneseme nahoru a vytočíme trup doprava. Výdech. S nádechem na střed a s výdechem jdou naše spodní žebra do míče. S nádechem se vyneseme nahoru, s výdechem vytočíme doleva. S nádechem na střed a zase se opřeme do míče. Kdo chce, zastaví si na chvilku video a může opakovat, dokud ho nezačne bolet břicho, ale my už uvolníme, takže se opřeme o předloktí, leháme si na bok, suneme si míč pod naše sedací kosti, jenom pod sedací kosti, ne pod kost křížovou. Ta je na zemi, kost křížová. A jen si vyklepeme nohy, vnímáme ten třes v našich hlídkách, stehnech. Prodýchneme. Pak můžeme na chvilinku zastavit a vnímáme, jak to vstupuje do našich svalů, do té hloubky. Jak ještě přetrvává to chvění v tom těle. Vytáhneme míč, položíme jedno chodidlo druhé, míč vsuneme mezi kolena, pod koleny pravý úhel, takže paty posuneme dopředu a položíme si dlaně na stehna. I tady máme hrudník v lopatkách, opíráme se do spodních žeber, uvolníme hýždě stehna zezadu. Temeno vytahujeme do dálky. A teď pravé stehno vysuneme dopředu za kolenem, takže to koleno utíká dopředu. Cítíme tu tah stehna z kyčle ven, na pravé straně zapojené břicho. Překlápíme nohy do leva, ale stačí 45 stupňů. A vnímáme, jak to břicho je aktivní a bedra se nám tady pěkně protahují. Prodýchneme. Je to takový spinální cvik v tahu, kdy ta bedra jsou tady opravdu protažená. S nádechem se vracíme na střed, vydechneme si a s nádechem levé stehno vytáhneme z kyčle ven, koleno se táhne dopředu a my překlápíme nohy doprava. A je tu silný tah, cítíme aktivitu břicha vlevo a krásné protažení beder na levé straně. Tady se opíráme do žeber, dýcháme. Povolíme, položíme míč na břicho, přicvakneme stehny a zhoupneme se ze strany do strany. Namasírujeme naše bedra, také náš hrudník i kříže. Položíme jedno chodidlo, druhé míč sudem mezi kolena. Pojďte si odstoupit chodidly na šířku yogamatky, úplně na tu šířku yogamatky, paty trochu dopředu. Nechte ta kolena padat do míče, dlaně si položte do oblasti třísel a vnímejte, jak tahle pozice vám krásně uvolňuje vaše bedra, hýždě, celou oblast pánve. A sami vědomně s dechem můžete zůstat ještě ležet, prodýchávat a postupně uvolnit všechny části vašeho těla. Tak si zůstávejte si v leže, dýchejte si. Až půjdete nahoru, tak se přetočíte na pravý bok. Zatlačíte levou dlaň, anebo obráceně. Přejdete do sedu. A já vám děkuji, že jste vydrželi až do konce. Doufám, že se teď cítíte příjemně, posíleně, protaženě, uvolněně. A já vám přeji nádherný den. Děkuji. Namaste.